ale nějaký šašek. Prosím tě, pojď. Jsem doma! Babi, slyšíš mě? Slíbila jsi, že s tím přestaneš. Když on tenkrát hrál na poslední. Pouštěla jsi se už stokrát. Já vím. Víš, co ti říkal pan doktor? Tak co, dáš si? Děkuju. Prosím. Dobrou chuť. Dík. Co dávají? Čajkovského Labutí jezero. U stolu, prosím, ne. Co škola? Učitelé stresují před maturitou. Už se učíš? Budu se učit do svaťáku. Nech toho, prosím. Co ty staré fotky? Uklízela jsem. A proto jsou pod stolem? Říkala jsi, že s tím přestaneš. Víš, co ti říkal pan doktor? Nedělá ti to dobře na tlak. Když ty jsi mu tak strašně podobný. Po divadle se zajdeme do vinárny, co říkáš? Kubiku, nemůžeme takhle utrácet, to bychom taky nevyšli.
Ale já tě zvu. Vydělal jsem si něco v pekárně. Tak ty bys mě chtěl opít. Víš, já už ani to víno nemůžu. Ale kdo říkal, že si dáš víno? Nevěřila bych, že se dožiju toho, že mi můj vlastní vnuk bude zakazovat pít alkohol. Neříkej mi tak. Jak? Vnuk. Ale ty přece jsi můj vnuk. Vnuk je někdo, kdo přijde k babičce jednou za měsíc, koupí kytku a myslí si, že je to v pohodě. Ne někdo, kdo s ním bydlí. Tak jak ti teda mám říkat? Můj syn nejsi. Skoro jo? Tak dobře, ty můj skoro synu. Pojď, jak to stihneme. Chci se ještě podívat do antiku. Babi. Neříkej mi babi. Já si pak připadám strašně stará. Ale vždyť ty jsi stará. Tak mi to aspoň nepřipomínej. Proč jsi vůbec prodávala ty dědovi housle, když je teď chceš zpátky? To byla hloupost, viď? Tvoje rozhodnutí. Ale třeba je tam ještě mají. Stojí 12 tisíc a skoro nic nehrajou. No, třeba by si ještě začal hrát. To jsme už řešili, babi. Ale třeba si ještě něco pamatuješ. Nepamatuju. Ach, ty jsi jako ten tvůj táta. Ten se taky vždycky tak vsteká, když jsme ho s dědečkem nutili, aby cvičil. A vidíš, kam to dotáhl? Táta, už tím prosím přestaň. Určitě by si přála, abys zase hrál. Tak proč tu teď není? Proč tenkrát se dával do toho auta? Už jsi dospělý. Lidé stárnou, to se stává. Byl by na tebe hrdý. Jakoubku! Už jsi přemýšlel o tom, co budeš dělat po maturitě? Už jsi přemýšlel o své budoucnosti? Půjdu do Teska. No, to je taky řešení. A nebo půjdu dělat kariéru do světa? Já jenom, abys mi někam neutekl do světa. A abys mi neutekl hodně někam daleko, když ti teď začaly chodit ty magazíny s těma pomalovanýma černochama. Myslíš tohle? No, když říkám pomalovaný černoch. Tak za prvé, tohle je Afričan. O. A za druhé ne, nikam se nechystám. No, mě by to nevadilo. Kdybys šel do světa, něco by si poznal. Setkal by ses tam. Buď si zažil. A mě by taky nevadilo, kdybych šla někam jinam. Jak jinam? No, našla bych si tam kamarádky, měla bych tam zahrádku, záhonek, na něm květiny, králíčky. Jako do domova? No, prostě jinak. To už jsme řešili. Víš, že jsem ti slíbil, že s tebou zůstanu. Mamice si to slíbil, ne mě. Nikam nepůjdeš. A pojď, jak to stihneme. Přišli jste pozdě, rezervace propadla. Máte nějaká jiná místa? Ve 12. řadě, dole, ve 13. anebo balkon, 7. řada. Tak tu 7. prosím. 540. Mám studenta. A taky seniora. Ale to je 7. řada. Ale odtud je taky dobře vidět. Ale my jsme si přece objednali loži. Sedneme si do 7. řady a když tak si přesedneme. Kubiku, nedělej mi to. Ty dobře víš, že vždycky sedáváme v loži. Je to jediné místo, odkud je vidět... Odkud je vidět do orchestřiště, ano. K
odkud je vidět do orchestřiště, kde hrával tvůj táta. Ale rezervace vypršela, já za to nemůžu, že ta místa už někdo koupil. Ale já jsem tě prosila, abys tam zašel včas. No, já jsem to objednával na netu. A kdo je to ta tvoje neta? Babi, nech toho, prosím. Pojď a když tak si přesednem. Ne, Kubičku. 21 let sedávám v lóži a nehodlám na tom nic změnit. Teď půjdeme domů a na to představení se přijdeme podívat někdy jindy. Tak já půjdu sám. Dobrý den, nezlobte se. Nic mi do toho není, ale nechcete si vyměnit lístky. Jsou do lóže. Víte, manželce se vždycky udělá špatně z té výšky, když kouká do orchestru. Jasně, díky moc. A není za co. Taky mám tchýni. To není mé tchýni. Jistě. Příjemnou zábavu. Taky. Neříkala jsem ti, že jsou to ta nejlepší místa v divadle? Ano, měla jsi pravdu. Někteří lidé už nemají úctu k ničemu. Ale do toho antiku bychom to bývali ještě stihli. První houslista sedával vždycky nalevo od pana dirigenta. Když tam sedával tvůj tatínek, pan dirigent vždycky před začátkem se na něho dlouze zadíval a řekl: ať je v tom srdce, jako byste hrál naposledy. Ať je v tom duše... jako kdybyste hrál premiéru. Já už jsem ti to říkal. Aspoň v divadle by si ten zázračný přístroj musel vytahovat. Vážení diváci, abyste mohli dnešní představení sledovat nerušeně, vypněte prosím své mobilní telefony. Tohle taky dřív v divadle nebývalo. Přejeme vám bohatý... Já se zítra do toho antiku stavím. Ale jenom se na ty housle podívá. Děkuju si moc hodně. Kde se dávám? Na levo od pana dirigenta. A chodila jsi sem často? Pořád. To ti to tak bavilo? Byla jsem prvištěná matka. A jaký byl? Tvrdohlavý. Na sebe byl přísný, ale na ostatní taky. To mi mamka taky říkala. Ale v očích měl jiskru. Dirigent. Babi, opravdu mě mrzí, že ta vinárna deska nevyšla. Ale to nevadí. Já jsem úplně zapomněl, že má Lucka narozeniny. Kubiku, jednou je to Neta, jednou Lucka. Mně se zdá, že to trochu moc střídáš. A opravdu nechceš, abych ti zavolal Pavlu? Ale ne, vůbec ne, všechno je naprosto v pořádku. Dobře. Kdyby něco, volej, mobil máš. Mám. Dobře. A zamkni si, přijdu pozdě v noci. Tak si to hezky užij, utíkej už, jak nepřijdeš pozdě. Díky, skoro, mami. Dobrou noc, skoro, synu, jdi už. Dobrou. Thank you.
Nechceš to zkusit aspoň kvůli ní? Víš, že jsem si říkal, že už na housle hrát nebudu. Stačí, když jsem to dělal jako děcko a když mi všichni říkali, Kubíku, ty budeš stejný jako tvůj otec a jako tvůj dědeček. Kubíku, už jsi dneska cvičil? Kubíku, Kubíku. Vždyť jsi hrál, co to říkal? Jenom když žila mamka, jenom kvůli ní. A to ti teď vůbec nevadí se živit tím tvým šaškováním? Já nedělám šaška, je to pantomima. Navíc dá se to i studovat. Jo, promiň, to je úplně něco jiného. Tohle jsme už řešili. A kdy jí to chceš říct? Kdy chceš říct babičce, že chceš utéct někam do světa a živit se tím tvým šaškováním? Proč jsi taková? Proč by si to vlastně měla říkat, že? Za chvíli stejně umře. Tohle nebylo hezké. Kuby, já jsem přemýšlela a myslím, že nedokážu být s někým takovým. Jaký? S někým, kdo dokáže lhát svým nejbližším. Ale já jí jen neříkám pravdu, abych jí neublížil. Kuby, proboha, vzpamatuj se. Tvoje babička má rakovinu a ty si tajně vyděláváš peníze tím tím šaškováním a vůbec si jí to neřek. A chceš utíkat od ní? A já od ní nechci utíkat. A od koho? Od tady toho všeho. Už mám pokrk, jak mi všichni říkají, co mám dělat. Já se taky chci jednou rozhodnout podle sebe. Aha. Jo, tak to můžeme spolu úplně skončit. No jasně. Končeme to. Moment, já jenom zavolám na letiště a odvolám ten tryskáč. Taky zruším Imperial a zruším Bolt Tower. Všechno jsem to udělal kvůli tobě a na všechno jsem si vydělal šeškování. Jo, jo, to seš celý ty. Udělat si ze všeho srandu a za nic nenést odpovědnost. Lucko, promiň. Lucko, promiň. Aha. Tak to už jsme tady několikrát měli, ne? Myslím, že už těch tvých, Lucko, promiň, mám akorát dost. Ona jediná tě má ráda, víš to vůbec. Jediná? Už toho mám dost. To jsem si pošla gramofon na hlas. Ještě, že jsi mi dal ty klíče. Mám počkat? Ne, v pohodě, můžeš jít domů. Děkuji moc. Promiňte, ale dovnitř nemůžete. Počkejte na chodbě. Podívejte, lhát vám nebudu. Vaší babičce jsme našli cestu, která je dost blízko srdce, takže... Je to zle. Dobré to není. Co to znamená? U téhle diagnózy nikdy nevíte dne ani hodinu. Stát se může cokoliv a prakticky můžete jen doufat. Ale připravit se musíte na nejhorší. Pane Gable? Vy za ním můžete.
Jen chviličku. Ahoj, babi. Babi. Kolikrát jsem ti říkala, abys mi neříkal babi. Já vím, připadáš si pak hrozně stará. Vypadám hrozně, že? Jsi hezká. Nelží. Kolik mi ještě dávají? Doktoři ještě pořádně nic neví. Už jako malý si neuměl lhát. Tak to neskoušej ani teď. Pár týdnů. Tak to už to do té vinárny nestihneme, že? Stejně bys mi objednal jen jablečný most. Babi, alež klidně. Už jsi byl v tom antiku? Nestihl jsem to, promiň. Kteří říkali, že by tě ještě mohli operovat. Ale? Ale je to riskantní. Bubíku, podívej se na mě. Ty jsem už stará. To se občas stává. Kupičku. Víš, co bych si ještě přála? Chtěla bych slyšet, jak hrají ty housle. Už jsem na to nějak zapomněla. Hrál na ně. Už tatínek mého manžela, tvůj dědeček. Můj manžel. A potom... Táta. Škoda, že jsi ho tak málo slyšel hrát. Promiňte, konec návštěv. Ještě chvilku. Chviličku. Jak ti dopadlo rande? Měla radost?
Dá se říct, že v určitém směru měla radost. To jsem ráda. Nechtěla bych, aby zůstal sám. Nikdo nemá zůstat sám. Přijdeš zítra? Ano, přijdu. To je dobře. Já tady ještě pravděpodobně budu. Aspoň, že tě nepřechází humor. Proč stojíme? My máme prout. Ono to jezdí na prout. Ale já potřebuju jet. No, tak máte dvě travé nohy, tak prosím.
Proč jsi tak spocený? Utíkal jsem. Zůstaneš tady dneska se mnou? Něco jsem ti přinesl. Tak jsi byla moc šikovná na té besídce. Děkuju. A říkali vám něco, co si máte ještě zabalit? Ne. A nepotřebujete něco? Ne. Třeba plavky nebo tak? Plavky už mám zabalené. A Kája má taky všechno zbaleno? Nevím, ale asi jo. Kájo? Kájo? No? Máš už všechno zbaleno? No. A peníze? Nepotřebujete peníze? Ty už mi mámka dala. Kája taky dostala? Nevím, ale asi jo. Tak si jí dobře. Babička se ptá, jestli si dostala peníze. Jo, nedostala. Já. Dík. Dostala. La chanson suivante nous sera interprétée par le violoniste tchèque Jakub Keble, fils du célèbre violoniste Thomas Keble, mort tragiquement dans un accident de voiture quand Jakub n'avait que 2 ans. Nous allons entendre une chanson créée par Jakub, inspirée, comme il le dit lui-même, par sa plus grande muse, sa grand-mère.